Vzpomínáte si, jak jsem na konci recenze Asterixe a Obelixe Říše středu řekl tuto větu? A tím končí má první kapitola recenzí a nyní se konečně dostáváme k recenzím animovaných dobrodružství. Inu, očividně ve Francii nechtějí, abych tuto kapitolu uzavíral u Tutatise. Je tomu už rok, co nás v kinosálech navštívili Asterix s Obelixem, kteří zažili zamilované dobrodružství v Číně. I přesto, že kritici a diváci film roztrhali na kousky a celkově film nevidělo obrovské peníze, tak se snímku podařilo i tak naplnit kinosály a šlo tak o největší premiéru po covidu, co se týče francouzských produkcí v kinech mimo Francii. No a najednou z ničeho nic, tady budeme mít další adaptaci. A já už vím, co si v tenhle moment říkáte. To není nutný, ale je. Vzhledem k tomu, že samotná franšíza slaví tento rok 65 let, tak došlo k tomu, že Studio Canal a společnost Editions Albert René podepsali exkluzivní smlouvu o vývoji již 6. hrané adaptace. Samotná ředitelka Studio Canal Anna Marsh prohlásila, že je potěšená touto exkluzivní vývojovou smlouvou podepsanou s Editions Albert René, která umožní Studio Canal produkovat 6. akční dobrodružný film s Asterixem. A dále pak bylo řečeno, že si jsou vědomí, že Asterix je kulturní ikona a zajistí, že budou respektovat jeho svět na poctu práci úžasných tvůrců René Goscinnyho a Alberta Uderza. To je víceméně všechno, co víme, a nám zůstává hned několik otázek, které si v krátkosti rozebereme v kapitolách. Za prvé, kdo se chopí režie? Kdyby to byl opět Guillaume Canet, pravděpodobně bych se nezlobil, poněvadž dle mého názoru měl celkem dobrý komediální timing, vizuálně to měl promakaný a u akčních momentů byl doslova hravý jako malý kluk. Jenom bych si přál, aby si s postavama nehrál, jak se mu zamane. To znamená, že by si prolistoval náhodný komiks a řekl by: hele, kukuruzník, udělám z něho otravného a hláškujícího klauna. Hehehe, a nebo takový Asterix, bude to ukňouraný gal, který začne jíst salátky a bude odmítat kouzelný nápoj, huhuhu. Nejspíš to ale dopadne tak, že se režie zhostí někdo úplně jiný. A kdyby to byl Alain Chabat, byla by to pro všechny výborná zpráva. Nejdůležitější je, aby to nedopadlo jako ve Službách jeho veličenstva, kde trailery lákaly na zábavnou komiksovou adaptaci, plný akce, humoru a tak dále. A ve finále jsme dostali prázdný film, který mu nakopává prdel jak samotný komiks, tak i animovaná adaptace. Za druhé, kdo stvární hlavní postavy? Nebudu lhát, ale duo Canet a Lelouch na mě dost fungovalo, byť pochopitelně nikdy nebudou mít na Claviera a Depardieu. Může se ale také stát, že se opět dočkáme dalšího přeobsazení. Jako by to nestačilo u Asterixe, u Belenose. Kdyby k tomu ale došlo, tak budu aspoň doufat, že noví představitelé budou mít mezi sebou fantastickou chemii a dají těm postavám to správné srdíčko, protože jestli to tak nebude, budu zklamán. A za třetí, bude to na motivy konkrétního komiksu, nebo ne? Tady si stojím za tím, že bych moc rád viděl nějaký komiksový příběh převeden do hrané podoby. A upřímně, mám spoustu typů. Třeba Asterixe v Helvétii, na který jsem dělal mimochodem video, můžete mrknout. Každopádně vidět na stříbrném plátně moment, kdy Asterix přilije zbytek kouzelného lektvaru do hrnce horkého sýru, po kterém pak
Helvéčani spacifikují Římany, nebo vidět až děsivou scénu, jak Bacilovirus tajně přidává do polívky jed a druhý den leží v posteli Claudius zánět nervus v bolestech, jo, to bych chtěl opravdu vidět. Mohli by se pořádně vyblbnout u akce, u soundtracku, klidně i u malých a trefných referencí a tak dále, protože mě samotného trápí otázka, kam se ještě můžou dva nepoddajní Galové vypravit. Nejsou už nápady vyčerpané? Proto mi přijde jednoduchá cesta adaptovat určitý komiks a zadaptovat ho tak, aby se fanoušci a faninky nenahněvali a nešli hodit Menhir na Studio Kanál. A to je z mojí strany všechno. Dejte mi v komentářích vědět, co na tuhle novinku říkáte a zdali tomuto projektu dáte šanci. Budu moc rád za každý palec nahoru, odběr a zvonek a já si teď jdu reálně přečíst Asterixe v Helvétii. Tak tedy u dalšího videa zatím ahoj.